kilometr, to by to ukázalo. No to určitě, no. To už určitě. Tak ho vyzkouším tady proletět, jo? Jo, jo, jo. Točím. Můžeš. Trošku uletím dál. Jak pojdeš? Od tamtud nebo... Jo. Tam nebo od Stašicího semku na. Jo, dobře. Paráda, stíhám. Bylo přistání, je už strašná zima. Aha. Lukáši, pojď k nám, pojď k nám. Jak to zahvízdalo. Počkej, no, tak buď ještě ty. Drž se u nás. A dívej se.